A nejen to, oni se snaží pošpinit všechny ty, kteří důsledně hájí socialismus a politiku přestavby. Sedí tu soudruh Štěpán. Podle nich by měl být vlastně v kriminále, neměl by tu sedět. Poněvadž tvrdí, že ukradl nebo zneužil, dostal 200 000 marek za výstavbu hotelu v Praze. Nehorázná lež, ale ta lež běží po republice. Lidé se ptají. No a tady máte odpověď. Štěpán tu sedí a sedět bude, poněvadž žádný zloděj není.